Ty Story BX Light Years Away, ale my se vracíme tady zpět do studia, protože mým hostem je právě teď Filip Nebřenský z kapely Bombardák a vy jste trošku načal minulý vstup právě to, co vás jakoby motivovalo nebo proč jste začali hrát muziku pro děti. A já bych byla ráda, jestli byste to teď trošku nerozmáznul, trošku nerozvedl. Ano, muziku pro děti jsme začali hrát kvůli tomu, že se nám všem narodila spousta dětí. Všichni lidé, se kterými spolupracuji, tak najednou začali mít děti, protože to jsou ty silné ročníky 70. léta. A zjistili jsme, že není moc možností jít někam s dětmi na koncert. Mm-hmm. Tak jsme ty koncerty začali pořádat sami, nebo založili jsme kapely, ve kterých jsme to mohli dělat. A vlastně všechna ta uskupení, o kterých jsem mluvil, slouží k tomu, aby se bavila celá rodina. To znamená, tatínek přijde, dá si pivo, maminka tam je s kamarádkou, povídají si a děti křepčí dole v kotli a zpívají s námi naše písničky. A mně to přijde jako bezvadná zábava. A vaše děti jsou vašimi největšími fanoušky? No, i kritiky. To musím říct, že mě nenechají jen tak, že by mě jenom prostě obdivovali. No, moje děti dokonce zpívají v některých těch kapelách, takže tam je to v pořádku. Když už tam zpívám, tak se mi to musí líbit. Ale je pravda, že s nějakou písničkou vždycky jdu nejdřív za dětmi a zkouším to na lidech, prostě, jestli to bude fungovat. To mě zajímá, jak vlastně takové malé dítě vystupuje v roli kritika. Jak to skritizuje, když se mu něco nelíbí? Normálně to řekne na plnou pusu. Podle věku. Dřív, když byly úplně malinké, 3-5 let, tak si prostě začali hrát během toho, nebo si začali povídat. Mm-hmm. Tak jsem věděl, že to není úplně v pořádku. No, teď už spíš řeší to, hele, a budu tam zpívat, nebo tohle, už tam mají tak jako svoje želízko v ohni trochu, tak na základě toho. Ale spíš je to tak, že se ztratí pozornost a tím pádem je jasné, že ta písnička není v pořádku. A myslíte si, že tohle by mohlo dělat víc rodičů, takhle prostě nějak vzít nějaký nástroj do ruky a zkusit zabavit děti právě tímhle způsobem? Já myslím, že to i dělají. Už jsem viděl na YouTube nějaké záznamy toho, jak si naše písničky zpívají rodiče s dětmi, anebo dokonce krásný záznam toho, jak holčička sama z ukulele zpívá naší velice smutnou písničku, to je od kapely Hm, o meluzíně, a je to tak dojemný, že jsem málem uronil slzu. Ne, uronil jsem ji doopravdy. Mrkněte se na YouTube, protože jestli Filip Nebřenský uronil slzu, tak to muselo fakt stát za to. Jinak my máme 10 hodin 52 minut, za malou chvíli jsem tady zpátky s dopravou počasím a hnedka potom načneme další hodinu a budeme pokračovat dál.